A nevím, čeho to bylo. To se to budu snažit kikovat, ale ne, vždycky to stíhám. 5, 4, 3, 2, 1. Dozadu range. No. Ten konec nám odchvilku asi potrvá, no. Koler. Alur za 3. Bežíme. Rozostupy. Kocka. Beleren kocka. Na Marku už. Doomfire. Alur bude za 3. Dorazte toho Deadcallera. Bežíme. Rozestupy asi už ani nebudou potřeba. Když trošku zabijem. Nebudu. Ještě bude Doomfire. Že fáze. Do prdele. Pozor, neupálte sa tam, ja som to dostal debilne. Gadget na tý cooldown teraz, keď budeš mať toho hláda, hej, na sebe hneď. Rozblade roztrhať. Pyšný, teraz. Alur bude. Bežíme teraz. Do Deadcallera. Dofre, poď. Kýkujem na chvíľu. Očkajte, poďte zvyšok. Deadcallar. Alur bude za sekundu. Bežíme, teraz. Dofre, poď. Vyšok. Mám prvý kick. Prv se druhý. Veleren, 400 HPček ti zostalo. Ja král. Dajte Gajinovi cooldown. Dávam. Psov dorazí. Frost, choď prvý. Dobre, zvyšok. Alur ešte. Ne. Posuňte to ešte, ešte to posuňte. Benish je za 3. Ingu pa pripraviť. Prvý kikujem dole. Když volí tam, tak se prostě popněte hera. Stára. Bože, z toho hero nepopujeme moc brzo. Jestli ho
Jakmile se dospavnujou ty infernálové, tak hero. Tak no. Jdeme dole. Jdeme hore a to do dole. Tak to je jedno. Jo, jakmile se všichni tři spavnou, tak se popněte hero. Rostblade, choď prvý. Ďalší roztrhať šakle. Rozostupy. Tož tak ajči, no. Orka. Dodžovať. Pro se druhý. Hero. Hero si hojte nahoře. Roztrhajte to. Kdybyste mi chtěli zabít to infernal, co to je? Nik. My se hodíme ring a hero tak. Jdem já najprv, hej, počkajte. Výšok roztrhajte. Vyhnite se Ratusa. Trojka? Áno, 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 zase. Idem. Zase prvý kýkujem dole. Držte to tam. Tara, blízko nás je, bacha. Tanku jednoho. Čtej, kona nahoře. Help. Budem musieť ešte stáru toto zabiť. Jednu stáru zabite. Ďakujem. Stáru, chlapi. Dobre. Jdu. Do prdele. Píče. Tyba, dvaša to už dole. Už chcípni! Jak se jde hrát? No, ty vole, dobré. A mi to se, že jsem byl mrtvej dole, ty vole. No. Zrovna jediný kill, který jsem natáčel, byl tenhle. Respektive jediný kill. Biska pro mě. Já těž jinak, no. Yes, please. Lenže ten záver, jak som tam soloval už tú guľu, to asi nebude fun. Ten záver, ak som tam kýknul, to nebude pekný. Myslíš, jak si soloval tú ono, ja som behal hore, one, pred Void Starou? To si spravil asi dve kolečka na tej platforme. Ja viem. Takové šické, jú.